Dobrý den, vážení posluchači, vítejte u dalšího podcastu Politického institutu Topas. A dnes je mým milým hostem novinář Britských listů a Všekrátského insightu Albin Cibera, analytik, který se zabývá problematikou oligarchizace ve střední Evropě. Dobrý den a děkuji, že jste si udělal čas na nás a na naše posluchače. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane Cibero, my se bavíme a tento rozhovor vedeme v rámci projektu Demokratizace, kde jsme se s kolegy z Topazu a s dalšími autory věnovali zejména problematice zemí, jako je Turecko, Bělorusko, Ukrajina. A v mnoha oblastech jsme narazili na to, že vnitřní situaci velmi ovlivňuje oligarchizace v těchto zemích. Já jsem se chtěl zeptat, jak vypadá dneska situace s oligarchizací, zdali to lze říct jednoduše v pár větách ve střední Evropě se zaměřením na Vyšehradskou čtyřku. Jak na tom jsou středoevropské země? No, já si myslím, že především i mezi těmi samotnými vyšehradskými zeměmi tak jsou významné rozdíly. Myslím si, že by se dalo velmi obecně zjednodušeně dát říci, že na jedné straně máme Polsko, Maďarsko, kde vlastně máme velmi silné politické strany, Právo a spravedlivost v případě Polska, Fidesz v případě Maďarska, a vlastně ty politické strany, které se dostaly k moci na základě výsledků voleb, tak poté si postupně začaly podmaňovat státní instituce a paralelně s tím vytvářet jakýsi takový okruh spřízněných firem oligarchů, čímž vlastně vytváří takový ekosystém, kdy oni jsou vlastně podporováni jak mediálně, tak potom v té hospodářské oblasti. No a na druhé straně potom máme Česko a Slovensko, kde zase velmi zjednodušeně by se dalo říct, že ačkoliv máme některé silné strany, které jsou často připodobňování PIS nebo k Fideszi, jako například právě ANO Andreje Babiše, tak si myslím, že v případě Česka a Slovenska tak je ta situace taková odlišnější v tom, že my tady máme naopak možná konglomeráty společnosti, které jsou mnohem silnější než ty politické strany, a v mnoha ohledech si právě ty politické strany podmaňují. A samozřejmě modelově ten příklad je způsob, jakým vzniklo ANO v podstatě za podpory Agrofertu, ale samozřejmě v Česku máme další firmy, jako je společnost PPF, která samozřejmě má z povahy svého podnikání velké zájmy na nejenom českém, ale vlastně i v širším středoevropském trhu, a tu politiku sleduje. Samozřejmě nejčastěji se uvádí příklady vazeb na Miloše Zemana, prezidenta České republiky. Vždycky mě zajímalo, kde je ta hranice, protože sponzoři politických stran, to je přece věc, která je normální, běžná. V naší zemi od roku 2016 máme velkou změnu volebních zákonů, velkou změnu zákona o sdružování v politických stranách. Máme omezené dary, do té doby byly neomezené, ale vždycky bylo možné podporovat strany. A navíc si myslím, že je to v pořádku, tak ty právnické osoby, respektive ty firmy nebo fyzické osoby, to je jedno, mají také své zájmy a chtějí podpořit politické strany. Kde je ta hranice mezi tou oligarchizací, kdy už je to mimo ten systém, a kdy je to ještě v pořádku? Jak se to rozlišuje? To je výborná otázka. Já bych možná, jestli můžu v rychlosti, takový jeden výlet do minulosti, když už se bavíme o tom termínu oligarchizace, tak je to myslím nějakých 10 let, kdy jeden významný americký akademik publikoval knihu Oligarchy, Jeffrey Winters, a v ní on vlastně hned na úvod hovoří například o Michael Bloombergovi, kde vlastně ten proces oligarchizace, to znamená akumulaci moci a veřejného působení, které pak je motivováno obranou té moci, tak ho vlastně ilustruje na jeho působení v politice, co by starosta New Yorku, na jeho kampani. A tam vlastně zmiňuje jednu důležitou věc, a to je, že jakkoliv on je motivován tou obranou té moci, toho svého majetku, tak ale on vlastně jako starosta působí v rámci jakéhosi liberálního konsenzu, jo? Kdy vlastně to jeho politické působení je velmi prediktivní. No a teď, když se přehoupneme o 10 let nazpět a budeme mít na paměti tadyhle tu definici, které se Jeffrey Winters věnuje, já to zjednoduším, se tomu věnuje mnohem více, doporučuji, tak vlastně my dneska se bavíme o firmách, které jsme zmiňovali na začátku,
úplně jiném kontextu. Jo? Kdy jsme vlastně v regionu Vyšehradské čtyřky, který je vystaven velkým geopolitickým změnám. Ať už to je vzestup komunistické Číny, kde vlastně ta koncentrace moci se soustředí kolem jedné politické strany a ta země je pevně v rukou té politické strany. A tahle ta vlastně země, strana, potom se zajímá o region V4, investuje do něj. Na druhé straně máme vzestup samozřejmě autoritářského prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina, kde vlastně je už velmi podobný, nebo vlastně až dotažený ten systém oligarchizace do možná z jedných největších prototypických modelů, který můžeme vidět, a kdy vlastně už ty státní firmy a i soukromé firmy jsou používány k tomu, aby šířily politické zájmy Ruské federace. No a my tady máme vlastně situaci, která je velmi odlišná od toho, co vy jste popisoval na začátku, kdy my se bavíme vlastně o něčem, jak jste řekl, co je řízeno nějakou platnou legislativou, nějakým tím liberálním konsenzem, že vlastně je naprosto normální a je to normální financovat politické strany. No ale v momentě, kdy vlastně jsme v situaci, kdy jsou společnosti, které potom na těch autoritářských trzích podnikají a jsou nezbytně tím vystaveny nejenom hospodářskému riziku s tím spjatým, ale i politickému riziku, které s tím souvisí, tak je myslím na místě se bavit o tom, jestli už je jenom ta motivace v tom, jak popisoval před těmi 10 lety Jeffrey Winters, obrana na akumulovaného majetku, anebo jestli už ta obrana na akumulovaného majetku souvisí s nějakou další politickou motivací. A to si myslím, že je vlastně jeden zásadní velký rozdíl. A pak tady je druhý, a to se samozřejmě týká mediální scény. Pardon, omlouvám se. Jestli tomu dobře rozumím, tak ten zásadní rozdíl je v tom, za jakým účelem ten politik, který je propojen s tím obchodním sektorem, jde do té politiky. Jestli tam brání svůj majetek, jestli tam jde proto, aby rozvíjel svůj biznis a získal další peníze pro svůj biznis, anebo jestli tam jde z důvodu ideí, programu, politiky a tak dál. Jak se to rozpozná v té realitě? Mimo to, že něco řeknu. Ono je to samozřejmě v té praxi velmi obtížně rozpoznatelné. Protože samozřejmě, a tím se vlastně dostáváme možná i k tomu, když bych tady měl zmínit to, co vlastně maďarský premiér Viktor Orbán popsal jako iliberalismus, což samozřejmě je nutno zmínit, je trošku taková nelogická formulace, že liberalismus ze své podstaty tak obnáší nějaké demokratické standardy, což vlastně liberalismus neobnáší. Ale nicméně, tím, jak on to používá, tak on už se tím vlastně snaží definovat nějaké svoje politické působení, snaží se tím definovat nějaké klíčové ideje a myslím si, že když sledujeme způsob, jakým se oligarchizuje země, jako je Maďarsko, právě pod taktovkou Fidesze, která právě, jak jsem říkal na začátku, vytváří ten okruh zpřízněných oligarchických firm, tak tam vlastně se bavíme o tom, že ty politické ideje už nereprezentují jenom politické zájmy, ale tam už oni reprezentují právě to prolínání těch obchodních a politických zájmů, které, jak jste správně podnotil, je velmi obtížné rozlišit. Ale samozřejmě tam, kde vlastně máme ten model toho, kde je ta silná politická strana s provazbou na oligarchické firmy, tak je to o něco jednodušší než právě v tom prostředí, jako je Česko nebo Slovensko, řekl bych. Vždycky by mě hrozně zajímalo přečíst si studii o tom, jestli třeba v tom Maďarsku, o kterém se hodně diskutuje, si myslím i v České republice, co tam dneska jakoby převládá, protože já si myslím, že volební výsledky té strany, kterou jste zmiňoval, to, když si čtu rozhovory s Viktorem Orbánem, tak je mi jasný, že ta podpora je tam široká a chápu docela, že to, co říká, se může celé řadě lidí, jako velkému procentu lidí, jako líbit a imponovat jim, protože on samozřejmě v těch rozhovorech je neskutečně jako mediálně obratný, a to nemyslím jakkoliv pejorativně, naopak. A
A do jaké míry už tam jako rozhodují ty ekonomické vazby, do jaké míry je vlastně jako on i trošku zavázán těm firmám, protože ví, že ty firmy pro ně něco dělají. Existuje nějaká takováhle studie, která by se zabývala třeba posledními, já nevím, deseti lety v Maďarsku a trošku kvantifikovala třeba tyhle věci, aby to nebyla jenom kvalitativní studie? Já samozřejmě Maďarsko není mým primárním zájmem, nicméně, když už se takhle ptáte konkrétně, já bych tady zmínil například práci jedné mé kolegyně z Vyšegrad Insight, Edith Good, která se věnuje vlastně dlouhodobě, ona je Maďarka, žije v Polsku, dlouhé roky se věnuje právě vzestupu Fideszi a také vzestupu Právo a spravedlnost a způsobům, jakým oni vlastně využívají neformální vztahy, které právě se prolínají mezi tou politikou a biznesem, k tomu, aby se udrželi moci. Takže to je jedna věc. Druhá věc, kde já si myslím, kde vlastně ještě předtím, než bychom se měli věnovat podobným studiím, tak si myslím, že je hrozně důležité se také věnovat právě, jak jsem krátce zmiňoval, tomu vztahu těchto silných stran vůči místním médiím. To znamená, tím chci říct, že vlastně to, co jsme viděli v případě Maďarska, tak obnášelo a stále obnáší silnou centralizaci toho mediálního diskurzu do právě jaksi toho politického pojetí, který se snaží propagovat Fidesz. Jo, já si domnívám, že do velké míry taky vysvětluje tu velkou podporu Fideszu. Jo? No dneska vlastně v Maďarsku, pokud nežijete v Budapešti a pokud jste více v regionech, nejenom třeba ve velkých městech, ale právě v těch menších okresech, okresních městech nebo ještě menších městech, tak je velmi obtížné se dostat k médiím, které vlastně nejsou nějak, ať už vlastněné Fideszem, anebo vlastněné oligarchy, kteří právě obchodují, nebo jejichž obchod zkvétá díky vztahům s touto stranou. Jo, takže, pardon, to se musím zeptat. Je to opravdu, protože předpokládám, že mluvíte o klasických papírových médiích teď, v tomhle okamžik. Nebo taky televize. Předpokládám, že není asi žádná bariéra dostat se ke zdrojům na internetu v Maďarsku. A opravdu hrají ještě pořád takovou roli? Já si přiznám, že sleduju jenom propady té čtenosti a toho, co, jak jako tištěná média ztrácí v průběhu posledních 15 let jako víc a víc na významu. Je to pořád tak významný zdroj pro venkov, že tím, že ovládnete to papírové, tu papírovou část toho mediálního světa, že to výrazně ovlivníte, je to tak? No, koukejte, ono je to samozřejmě, pak, když se chceme bavit kvantifikovaně, tak to existuje k tomu určitě mnoho studií. Nicméně, já bych tady podotkl to, že tam je důležitý taky ten demografický aspekt, jo, kdy vlastně my se bavíme často, a hlavně to platí pro země V4, nebo ono to do určité míry platí i o další, nejenom o zemí V4, ale i o další zemích v Evropské unii. Ale myslím si, že v těch V4 je to poměrně viditelnější a to je vlastně, že tady dochází k takovému rozkolu mezi regiony a urbanistickými centry. To znamená, že vlastně ta populace, dejme tomu mladší populace, která chce, má život před sebou, prostě chce pracovat, chce vydělávat peníze, tak se často stahuje do těch urbanistických center, což potom vede k tomu, že vlastně ty regiony jsou, dejme tomu, zaostalejší v rámci v porovnání s těmi urbanistickými centry. No a já si domnívám, sám pocházím, sice z České republice nežiju, ale pocházím z menšího města. Dodnes, když ho navštívím a bavím se tam s lidmi, tak vlastně vy tam na těch novinových stáncích kolikrát nevidíte tiskoviny, a teď se bavíme tiskoviny, jako je Deník N, jo, to tam prostě nenajdete. Já se to tam prostě, je to městečko, co má 3000 obyvatel, já se tam nemůžu koupit Deník N. Jo. A je tam spousta právě z téhle starší generace lidí, kteří internet nepoužívají jako mediální platformu. Jsou to lidi, co jsou navyklí na ty tiskoviny. Děkuju. Ono tam asi pravděpodobně bude fungovat i to, co říká pan Šlerka,
že potom i ta cílová skupina si vybírá média, které konvenují jejich názorům, což jako vlastně spouští tu hroznou jako hlavu 22, ze který se velmi velmi přesně tak, no. Velmi špatně to je a to, v tom jsou právě důležitá i ty dejme tomu pardon, ještě v rychlosti teda doplním, i ty velká média většinou navázaná na určité politické strany, jo? Tady příklad zase Česko, když pokud máme Mladou frontu, Lidové noviny, tak oni tlačí určitý diskurs, který potom zase, jak říkáte správně vy, se nachází odezvu v těch titulcích, článcích, které ty lidi hledají. Nicméně, jak říká můj kamarád a vlastník jedné trafiky, já když se kouknu na to, jaké noviny jsou odebírány u mě, tak samozřejmě Deník Den na Hospodářské noviny nepatří k těm, kteří by se nám vůbec četli. A on říká, ale přímě řečeno, už dneska neprodám ani žádnou Mladou frontu, ani Lidovky. To jsou prostě jako odběry jako v jednotkách kusů, protože chvilka pro tebe vládne všem. Dneska už jsme se jako v té hranici toho bulváru posunuli někam, kde jsme v těch 90. letech jsme začali bavit, vůbec jako netušili, že tam se to posune. Pane Sibero, poslední dotaz. Kdybyste měl voliči, občanovi doporučit tři věci, které má sledovat a kde by mu měl zasvítit výstražný maják, že tady dochází k něčemu nezdravému, ve vztahu k volbám. Představme si situaci, že jsme v září 2021, koukáme na politickou scénu, klidně například České republiky. Co bych měl sledovat, abych si říkal, ale tohle to je nebezpečný a tady jako velmi zvláštně provázaný biznes politiku? Já bych sledoval postoje jednotlivých stran ke konkrétní legislativě. Je samozřejmě jedno obrovské téma dneška, tak je Green Deal, tak je politika nebo respektive legislativa, která by měla připravit českou energetiku na nezbytnou transformaci k tomu, aby adekvátně reagovala na klimatické změny, což samozřejmě, jak jsme viděli, ta úroveň té debaty v českém mediálním diskurzu je velmi nízká, takže to už je jedno velké varování. Sledoval bych legislativu v oblasti exekucí insolvencí. Jak víme, tak je taky zásluhou sociologů, jako je například Daniel Prokop. Je to obrovský problém pro tuto společnost. A s tím souvisí samozřejmě i to mnoho z toho, o čem jsme hovořili. To znamená ta propast mezi regiony a mezi populací v regionech a městskou populací. Takže ačkoliv proběhla nějaká částečná reforma exekuční legislativy, tak zdaleka není u konce, zdaleka to není sladěno s direktivy Evropské unie, tak to je další oblast, kterou bych nepochybně sledoval. A pak bych taky sledoval, když jsme vlastně nezmínili, je to poměrně důležitý aspekt celého toho veřejného diskurzu dnešní doby, tak je také přístup politických stran k dezinformacím, které vlastně často dneska, pokud se dobře vzpomínám, tak myslím, výzkum agentury STEM z dubna hovoří o nějakých 40% české populace, která věří dezinformacím o COVID-19. Jo? Sledujeme tady obrovský nárůst infekcí. A to je jenom jeden z těch příkladů. Takže když bych měl tři takové základní oblasti vypíchnout pro voliče jako návod, tak bych se asi věnoval těmto třem. Je takovým lakmusovým papírkem i třeba otevřenost stran, co se týče financování volebních kampaní? No, to je výborná otázka. Já si myslím právě, zase možná je to ještě na další debatu, nebo na další debatu, ale ono vlastně dneska, je to samozřejmě důležitý aspekt, ale ono vlastně díky těm vztahům mezi vlastně médií nebo mediálním diskurzem a politickým diskurzem, tak pro ty vlastně politické strany je taky důležité získávat si podporu těch vlastníků mediálních domů. A to je vlastně něco, co my nemáme šanci dohledat vůbec přes financování politických stran. Čím samozřejmě, jak jsem říkal, nechci tenhle ten aspekt jaksi devalvovat, ale myslím si, že v dnešní době, čím se vracíme na začátek naší debaty, trošku jakoby nemá takový význam, jaký měl před, nevím, ještě 10-15 lety. Přesně o tom si budeme s panem Siberou povídat někdy v nějakém dalším příštím podcastu Politického institutu PAS. Pane Sibero, já vám moc krát děkuji, že jste si udělal čas na nás a na naše posluchače. Přeju hezký den. Děkuji, nashledanou.